Krásný večer vám všem, kteří tak jako my milují tajemno a záhady. Už delší dobu jsme na našem kanále neměli ochutnávku světového folklóru. A tak to pojďme změnit. Realisté vždy namítají, že pověry, pověsti a legendy jsou jen povídečkami na strašení malých dětí, aby byly poslušné. Ano, většinou jde o pohádky. Jenže to není tak úplně stoprocentní pravidlo. V mnoha legendách různých národů jsou totiž zvěčněny i postavy, které jsou založené na základě reálných událostí nebo osob, které se tak trochu vymkly normálu. A jedním takovým stvořením, které mělo existovat a bylo děsivé na pohled, byla japonská postava Rokurokubi. Ta byla navíc prokletá a stala se z ní yokai, temný duch nebo entita, živící se duší smrtelníků. Jaký je její příběh? Legenda o Rokurokubi pochází z japonské mytologie z časů vlády poslední šógunské dynastie, známější jako období Edo. Ve dne je krásnou a přitažlivou ženou. Ale v noci prochází Rokurokubi metamorfózou. Natáhne se jí krk a začne lovit duše smrtelných nešťastníků. Podle vyprávění si některé Rokurokubi svůj stav ani neuvědomují a domnívají se, že jde jen o noční můry, při níž loví a zabíjejí lidské oběti. Zatímco jiné si to prý velmi dobře pamatují a ví, že jde o skutečnost. Podle pověstí je těžké tyto tvory rozpoznat, protože jde o obyčejné lidi, kteří vedou normální život mezi ostatními. Některé verze legendy Rokurokubi však tvrdí, že je lze identifikovat podle malých bílých značek, které jsou viditelné na jejich krku. Někdy se prý také odhalí tím, že spí ve stavu, kdy je hlava vzdálená od těla. To se děje za předpokladu, že jsou unavení a nasycení. Jak už bylo řečeno, z Rokurokubi se může stát yokai, temný duch, požírající lidské duše. Podle japonské víry tito metafyzičtí tvorové porušili přikázání buddhismu a v důsledku toho byli prokleti. Jejich trestem je život v podobě monstra toulajícího se mezi lidmi. A tak nás nejspíš nepřekvapí, že se Rokurokubi podle Japonců obvykle zaměřují na lidi, kteří nerespektují buddhovou filozofii. Stvoření se chová jako extrémně zlá a nebezpečná bytost a svou kořist může zabíjet mnoha způsoby. Například tím, že jí požírá její životní energii. Pořád ale platí, že si Rokurokubi není vědoma svého stavu a těch pár vzpomínek, které se jí vybaví, se připisuje snům. Pro nás Evropany je k těmto stvořením ekvivalentem upíří žena. V první řadě tu máme klasifikaci podle pohlaví. V legendárních příbězích sice existují i muži Rokurokubi. Japonská mytologie ale yokai nejčastěji připisuje ženám s dlouhým krkem. Žena Rokurokubi útočí na muže, zatímco muži s dlouhým krkem loví ženy, a to jedině v noci. Dravost je jejich charakteristický znak, ale podle mnohých jsou i jiné typy. Existují například i jemní Rokurokubi, kteří jen tropí škodolibé neplechy. Například pijí olej z domácích luceren, straší nebo špehují své oběti. Agresivnější typy tlačí jejich barbarství do bodu, kdy se proměňují v pijavice požírající maso a krev člověka. Obecně platí, že agresivně útočí především svou létající hlavou,
na nesmírně dlouhém krku. Jde o nejdominantnější typy rokurokuby. To ale není všechno. Vedle zlých rokurokuby se v japonském folkloru vyskytují ještě takzvaní nukekuby. Ti mají na místo protáhlého krku oddělenou toulavou hlavu a některá vysvětlení tvrdí, že jsou dokonce původním prototypem rokurokuby. Nukekuby vypadá jako normální člověk, ale v noci se jeho hlava sama odděluje od těla a volně poletuje prostorem. Toto stvoření útočí a svou kořist zabíjí. Když je hlava na vražedné misi, tělo nukekuby zůstává neživé a zranitelné, což je jeho slabá stránka. Útok na tělo nebo jeho pohyb totiž toto zlé monstrum zničí. Jeden z mýtů Byomihon, slavné knize z období Edo, vypráví příběh mnicha a ženy, kteří společně utekli. Během jejich cesty žena onemocní a zhroutí se. A její společník se kvůli finančním problémům rozhodne, že ji zavraždí. Později se mnich zřekne svého náboženského přesvědčení a oddává se radovánkám života. Stěhuje se z hostince do hostince. Zamiluje se do dcery jednoho z jeho hostitelů a stane se jejím milencem. V noci se dívka promění a mnich se ocitá náhle v přítomnosti své první milenky, která jej svým protáhlým krkem a hlavou mučí. Mnich, který má výčitky svědomí, vše vylíčí majiteli hostince. K jeho překvapení se mu pak majitel svěří, že jeho hostinec byl financován z peněz, ukradených ženě již zabil, a že jeho trestem je dcera, která se v noci mění na rokurokuby. Závěrem se mnich znovu vrací k buddhistickému náboženství a staví hrobku pro svou první ženu. Zdá se, že autor tohoto příběhu říká, spása je v náboženství. Druhá legenda má mnohem méně šťastný konec. V příběhu Matsuri Seizanové je totiž těhotná žena, postižená nevyléčitelnou nemocí. Podivný kramář řekl jejímu manželovi, že játra bílého psa jsou zázračným lékem, který jí pomůže. Manžel zabije svého bílého psa a játra naservíruje nemocné ženě, která se uzdraví. Manžel došel k závěru, že kramář byl skutečným léčitelem, jenže tento závěr byl unáhlený. Jeho žena porodila rokurokubě dívku. Jejíž hlava se oddělila. Jakmile se narodila, tehdy se znovu objeví bílý pes, zaútočí na hlavu a tak dítě zabije. Tak, to byla stvoření z japonského světa jménem rokurokuby. Po světě se ale netoulají jen duchové s dlouhým krkem. V mnohých videích na internetu, které nahání husí kůži, můžete vidět i jiné entity. Mnohé z nich jsou jasným podvrhem, ale některé jsou opravdu děsivé a téměř se dá říct pravé. Věříte, že se po světě potulují stvoření, jejíž zlá existence je za hranicí lidského chápání? Ne? Možná po tomto videu věřit začnete. やだ。やだ。もう一回行こう。自信があったの？力がなかった。ねえ。やだよ。
Ne, ne.今いたよね。いやだ。あんまりね、広くないんですけど、まあこれはこれでいいかなと思って、とりあえず調べに来ました。なんかあれね、幼稚園らしいものがなんか何も残ってないよね。ここは？開かねえのかよ。開かねえのかよ。ああ、なんか怖くなってきた。なんで？普段こんな怖くなることないのに。ここもなんもないね。なんにもないな。誰かいます？いや、いたら怖えけど。いたら怖えけど。いるわけないよね。え、でも今落としたよね。そう、ちょっと怖いんだけど、怖いんだけど。あ、ここあれだ、大広間だ。ここで学芸会みたいにやってたんですかね、多分。ちょっと待って、トイレマジで怖いんだけど。もう一回行ってみる？もう一回行く？行きましょうか。多分ね、あの右側の方から音がしたと思う。多分右ってことは女子弁かよ。おい、女子弁入っていいの？あ、いいや、入るか。お邪魔します。誰もいないよね。いるわけないよね。うん、誰もいない。いるわけないもん。一応男子弁も見ましょうか。男子弁しまったけど。はい、いない、いません。いたらおかしいよ、この時間帯、こんな山の中でさ。ね、こんな山の中の廃墟の中に、おかしい。今の聞いた？Tak co? Začali jste věřit? Ještě nesmím zapomenout na speciální poděkování za přímou finanční podporu našeho kanálu našim nejnovějším přispěvatelům. Jaroslavu Mrákalovi, který nám poslal 500 korun. Kristiánu Šupolovi za 1000 korun. A Karlu
Zavadilovi za 100 korun. Moc si toho vážíme a moc děkujeme. Jak už bylo vysvětleno v jednom z dřívějších videí, bez vaší podpory už tento kanál bohužel dlouhodobě neudržíme. Co ještě dodat? Pokud vás zajímá, jaké nové vydání Záhad života je právě teď na stáncích a proč nám Facebook zakázal šíření titulní strany, možná je na čase to zjistit. Třeba vás články, které v našem časopise objevíte, více než zaujmou. Je tam toho totiž spousta. Dejte nám vědět a my se budeme zase loučit. Takže do příštího týdne se mějte krásně a hlavně děkujeme, že jste s námi.